Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within. It's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become. The nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster. Nejdřív jsme mysleli, že už mi nefunguje action, ale stačilo restartovat action a hru. Pora jdi. A už to funguje. Každopádně zdravím. Ty nevidíš jich, da? Vy neumíte vidět. 12. dílu naší Let's Play série na hru Metro. Zlý. Last Light. A co jsem koukal, tak Agrelus byl v téhle části na začátku. Co to? Na začátku 15. dílu, takže už se blížíme ke konci, dámy a pánové. A jo. Jo, jo. Bohužel. Tak, přebijeme šipajíznek. A vezmeme asi broku nejspíš. A... nevím, proč mi Metro, ty vadě, běží na takovou FPS, jo, ale... Co nadělám? Nevím, co se s tím absolutně děje, že to běží úplně na tak málo FPS, jak? Krylaté, krásné. Сильные. Ale co nadělám? Zjistil jsem totiž, že jak se máte různé aktualizace v kompu, tak to, že jo, trvá. Smotri, jich mnoho. A tak. Takže je taková aplikace od Razeru, která vlastně zabraňuje různým, nebo nezabraňuje úplně aktualizacím, ale zabraňuje prostě jako jemu třeba budete hrát, nevím, Call of Duty a budete si u toho stahovat film, tak ono vám to ten film, nebo to stahování toho filmu zastaví, když máte zapojit ten program. A potom, co vypnete hru, tak vám to zase jakože začne stahovat. Je to nějaký Razer Game Booster, nebo něco takového. Co nejsem úplně jistý. A co to vyzkoušet, po případě bych na to natočil video. Takže tak. Aj, ty vole, držu. Ty vole, to pískání mi úplně sere. No, jasný. Kurva, skapej. Už je filtr nemá. Ty vole, no, tak to zase. Ty vole, díl. A tak filtr vyměníme už tady, ty vole. Možná. Ale kolik máme? A je seru, já po nich začnu střílet hned, ty vole. No jasně, jasně, ty vole, tak... Ty píčo, hej. No hochu mám dost tohle. Vodě. Ty ve chcípni už. Už se vejebne.
Boha jeho. Co? No jasný. Kristova noho, ty vaďo. Každopádně chtěl bych i, jak jsem říkal, natočit o té Razer aplikaci videa. Protože a jelikož si myslím, že ji nebude znát tolik lidí, nebo možná ji budou znát, ale víte co? Prostě proč ne? Proč o tom neudělat video nějaký, jakože co to je a takhle. Zmrdí jedni. No jasně, že je tady zase tady ten flusač, co? Hep, už. A týpek, nějaký náboje. Nic moc teda toho jako neměl, ale co naděláme. Ty vole. No jako, dobrý no. Hej, mě úplně rozčuje, jak mi potom mě už z toho normálně bolí hlava, ty vole. Tak on mi tady furt do toho bude pískat, bude ten kuřič jeden. Chcípák. Vy, jsi jeblej. To je docela... Když bouchnul třeba. Dobrý. Nějak. Slapne masku. Za trošku lepší, než jsme měli. Tady bylo... No, broky, hoděj se. To je kurva za zbraň. To nebylo i v původním metru, ty vole. Ale ty vadě, já vůbec netuším, co to je. Takže já to ti seru. Nechám si asi svoje AKčko, jo. Určitě mi napíšete, to je nejlepší zbraň, a že A jenom, dobrý vědět. Tudy jo, je tady ježibří. Počkej, ještě sles, jo, tak nic. No, tak jsem bych asi nechodil, ale... No, jasně, že je tady zase ten pískák postižený. Hej, ale to se nedá úplně poslouchat. Zbouch třeba. Ty vole, další jo, a kde? Tamhle. To mě úplně se bolí hlava, ty vole. Nebo vždycky píská, je to úplně... Hej, ty pís. Úplně mě to sere. Ty vole! To je vole. Dobrý je, tak ale... Ty piču, jak jsi to posral. Chcípně. Jaký? Ty vole. Prděle, už mi to začíná hezky srát, tahle hra.
Tyle, zase vyměníme masku. Tak jinak. No. Rozhled nemám nejlepší. Zvláně tohle hajzlosti, ne? Nebo, chtěl jsem ho sejmout, no. Já uvidu jeho. On velký, no hloupý. Крылатые очень быстрые. Устал. Но я работаю. Угу. Также... Маска, окей. Нема фильтры, але... Ale tady by něco mohlo být, dámy a páni. No, každopádně furt přemýšlím, co dám po metru. Иногда вижу дверь. Тебя зовут из-за двери. Почему? Jakože 100% dám ten fír, ale nevím, co jako druhou hru. My jdeme v polis. Vměstě. I buď, co bude. Malyš nezachotěl uchodit. Što-to držet jeho rádom. Пока не могу понять, что. Впрочем, я этому обстоятельству рад. Он помогает мне. Но. Что ты, малый вопичок, похцаный? Začíná nám pršet, takže teď FPS. Odsud trudno vidět. Takže FPS úplně ryb, bych řekl, ale... Snad ne. Snad ne úplně. Tak skákej, Artiome, ty vole, ty seš párátko. Ani rukama... Tam lidi. Bojí se, že na nich napadou. No ne zlí. Tak, safe, takže jdem dobře. Kto takový? Все гаразд, мужики. Приберіть стволи. Це ж рейнджер з полісу. То ти на кільце зібрався? Тоді поспішай. Там якась метушня, навіть нас пропускати не хотіли. Тебе, я би вам тут відракував, але ви тепер самі нічого не мали. Немалте. Потім рушимо далі. Но. Якщо набоє, ти вже... Кацо, ти на гідзе не смотри. Як стріляє, смотри. Пех-пех, как стреляет. Дех-пех, ну да. Я тебе патрон поменяю. Отходи, парень. Что ты? Сам понимаешь, все распаковывать не стану. Только лучше. А, то мне не лака, взрыва. Тебе я какие-то эти, блядь, пичовинки. Можно бы мы это могли выменить за ту-ту? А, вон, дай нам, а. Так, если что, подходи, пока у нас привал. Tak to nic, no. Vpředí lidi. Ždou nás.
Хотят убить. Не знают, что мы уже здесь. Ага, они идут по мне, ну так то рекну. Эй, Артёме, але бегай, ты же таки парадко. Ага, ге. Эй, воэ. Ты крал, да чудак. Так, сколько тоже. Вася. Сейчас я кого вздохнул, але. Ну, а так, я бы не мил себя. Эй. А они мне простреляли, але я не рад, что то я. Taky trošku jako nedomyšlený, ne? Tady on má ten... Ah. Tak ale chcípni už, kurve. Já mu střílím do hlavy, on prostě nezdechne. No je taky, ale... To je fakt, vole. To je záživný gameplay. Co to je za broku? To mi chceš říct, že tohle je broka? Aha. Jako já si klidně vezmu na vyzkoušení. Frér jako asi netušil, ale taky ne. Tvoje jako ono to nemá tlumič, no. Ečko a mačkom Cčko, dobře já. Dobře já. Ček mu tam hitne na ksicht. To rozbit... Tu rozbitou masku, lul. Nesvěď. Tady s tím znervozňuješ akorát. Takže oni mají filtry, ale sami v nich nemají teda skoro jako náboje. Filtry náboje, Jo, teď jo. A sami v nich skoro nemají jakože nadechání vzduch. Tak k čemu jim to je, ale. Dej mi filtr. Ty koní prču. Tady nepotřebu. Tady nepotřebu filtr, jo. Pojď, co tohle je za válo, hochu. Teda, tady nepotřebuju mít plynovou masku, jo. Pojď, co tohle je za věc. To mi řekni. Jo, ale teď už je. Já viděl takové u tebe. Polezné. Teperi понимаю, для чего. Принесу еще. Ty, a nechceš mi třeba otevřít, ty znamená. Já здесь. Я могу помогать. Силы одного не всегда достаточно. A jako co tam mám dělat? Jo, tady jsou dveře, aha, že jsem si jich teda všim brzo. Kulagin, ty s Minkinem, projdi po maršrutu. Может еще караван нагонит. Клевицкий остается со мной. Есть, товарищ лейтенант! Есть!
На-на-на-на-на. Нет. Не, не догоним, точно. Они давно уже ушли. Надо попробовать. Ну и чё нам так? До упора идти? Ты без разговорчиков давай. Приказано, делаем. Вперед. Все равно не догоним. На-на. На-на-на, на-на-на. На-на-на. Zmrdí. No jasně, takže už si mě všimli. Tak to mi ten stealth teda vydržel jako dlouho. Dobrý, hej, ale běhej. Artyome, ty seš... Kripl! Ty vole, dementní úplnej. Ty seš úplnej kripl, dementní, ty vole. Máš běhat a neběhat. Jest! Бою! У нас гости! Твою дивизию! Ну как? В плен не брать! У нас потери! Такле, квалитный геймплей. Не, так я скусим ту збранню, как мне это займа доцела. Až. Tak, tak tady sedí. Jenomže. To zajímá docela to zbraň, takže. Jí zkusím a uvidím. Lékárna, mám 5, aha. Tak, ještě nějaký filtr. Kdyby byly, nejsou. Asi nejsou. Ty čo tam vstal, jak šiš na bludě? A ну skrylse, bezdovač! Jest! Što jest? Mě što vás всех za ručku везде vodit? Ну-ка, повтори полученный приказ. Приказ захватить депо и скрытно ждать появления рейнджера с тварью. Рейнджера в расход, тварь взять. Ты смотри, не забывай. Опять люди. Знают о нас. Очень красные. Очень хотят убить. Сразу в объятия бросится. Ну я... Никаких ну. И никаких больше косяков. Ты вола, а их как срачек. Понял? Так точно. Есть три наряда вне очереди. Ты вола, эй. Я сам кретен. Ну и мы не пальцем деланы. Непросто это, рейнджер. Слышал же, что наша группа поезд гантейский захватила? Так вот, он один всю эту группу перебил. Да ну брехня, какой один? Если все, откуда слухи? Ты ваяго, они стоят прямо тоже, но... Видно, времени у него добить не было. Такое рассказывают. Зверь, а не человек. Настоящий статист. Тогда да. Velice nenápadně. Rozgovorčiky, smatrite tam vnímatelně. Velice nenápadně. Ještě tamhle je frajer. Tady jsou týpci. Teď mi nepípej, ty vole. Tamhle. Myslím, že jsem se prozradil. Já jsem kus debila. Co za
ty vole. No tak, tohle bude teď zajímavý jako no. Hlavně to má rozpilek, debil. Ale jako není špatno. Kurva. Kurva. Ty zmrde jeden. Lulve. Tak jako mohl bych vyzkoušet i tu broku, co jako. Ale... Sedu na to teď. Dej mi filtr. Chuju. A kde? Boka mám jich. Tvoje jako nevidí, no. Takže já půjdu asi tudy. To už mi to asi může být jedno, ale... Теряем людей! Na frajera tady, vole, hodím dvě kudly v týpek nic, vole, týpkovi to je úplně jedno, víš co. Týpek, vole, to jenom stojí a... Ignore. A neřeší, víš co. Ach jo. Здесь тоже они, черно-красные, боятся тебя. И все равно хотят убить. Ты вай, так на то сам уже высрат, ала. No nic, dámy a pánové, to uděláme v dalším díle. Každopádně děkuji, že jste koukali. Uvidíme se u dalšího dílu z Metra, takže zatím nazdar.